Tak vás po týdnu opět vítám v Paparazzi. Hezký dobrý večer. V příštích minutách spolu vyrazíme na premiéru, na oslavu narozenin i na koncert. Hudební skladatel a producent a dlouholetý spolupracovník Hany Zagorové Karel Wagner má 6 dětí, které dali hlavy dohromady a vystrojili tatínkovi oslavu 75. narozenin v pražské Lucerně. A slavilo se opravdu velkolepě. Mezi českými celebritami je spousta milovníků koní. Mezi nimi i herečka a moderátorka Kateřina Brožová, český Belmondo Martin Kraus i režisér Jakub Kohák. Všichni se sešli na vyhlášení nejlepšího jezdce a koně roku 2016. Rudolf Hrušinský mladší oslavil na podzim 70. Na svůj věk se prý ale rozhodně necítí a ani ho netrápí neduhy stáří. Reportérce Klarise Pivodové se ale přece jen s jedním svěřil a taky se přiznal, že se rád dívá na své starší filmy. Mnozí slavní neradi ukazují své děti a dělají všechno proto, aby je fotografové nevyfotili a kamery nenatočili. Jsou ale i tací, kteří se objektivu nebrání a pokud dítko zatouží po showbiznesu, rádi ho podpoří. Na premiéře muzikálu Ferda Mravenec jich bylo hned několik. Před pár dny měl v pražském Karlínském divadle premiéru Čas růží, muzikál postavený na hitech Karla Gotta. Jak se povedlo, se přišla podívat řada českých hvězd. A my jsme se jich zeptali, kdy Karla Gotta poprvé zaregistrovali a na jaké setkání s ním rádi vzpomínají. Premiéra muzikálu, to je skvělá příležitost, jak se pěkně vyfiknout a vyrazit do společnosti. Tak se pojďme podívat, jaký outfit zvolili naše celebrity pro takovouhle významnou společenskou akci. V Praze ožila 80. léta. Fórem Karlín se rozléhaly hity popových legend Dua Modern Talking. I když z něj na pódiu stanula jen polovina, bylo vyprodáno. Zazněly všechny velké hity a fanoušci byli nadšení. Verzi Barrandov soudkyni Barbaru? Tak to už jste si určitě všimli Karolíny Hlaváčkové, půvabné blondýnky, která tam jako právní zástupkyně bojuje za své klienty, kteří leckdy nejsou, to si přiznejme, žádný kladěsové. A kvůli tomu to Karolína občas pořádně schytá od naštvaných diváků. Paparazzi se svěřila, co ji píší. No a to už je z dnešního Paparazzi skoro všechno. Ještě se podíváme na to, jak je zpěvák Ivan Mládek štědrý ke svým partnerkám. Já se loučím, přeju vám hezký zbytek víkendu a těším se opět na viděnou v neděli ve 7:45. Mějte se krásně a užívejte jara.